A ještě taková informace. Ještě předtím, než tohle video začne, tak vám chci sdělit, že mám ještě jeden YouTube kanál. Jmenuje se Zajímavé pokusy Shorts a natáčím tam videa, vlastně krátké videa z mojich pokusů. Abyste, a budu tam vydávat každý den, abyste vlastně mohli vidět něco zajímavého každý den. Teda aspoň doufám. To je jedno. Každopádně, užijte si video. Takže ahoj lidi, víte trošku chemického videa. Toto video bude věnováno sodíku. Takže sodík je alkalický kov, který se nachází ve třetí periodě a v první skupině. Jeho protonové číslo je 11, jeho relativní atomová hmotnost je 23 a jeho elektronegativita je žádná C9. Je to docela reaktivní kov, v přírodě ho nemáme volně, máme ho jen vázaně. Vázaně nejčastěji jako sůl kamena. Sůl kamenou 100% všichni znáte, vyrábí se s ní kuchyňská sůl. A Sodík je celkem důležitým prvkem pro náš lidský organismus. Sodní poskytuje chlor a sodík našemu organismu. Dále je taková zajímavost, že vlastně sůl nám pomáhá v těle udržovat vodu, protože se vlastně voda na sůl váže. Je to z toho důvodu, že sůl jakožto krystalky nebo jakožto prostě, no, jakožto krystaly je vlastně bezvodá látka a když ní vodu přidáme, tak tu vodu nasákne a pak je z toho slaný roztok, který vlastně Dokonce i slaný rostok na sebe váže víc, vodu, víc vody. Sůl se také samozřejmě používá v potravinářství jako hlavní ochucovadlo pro vlastně zlepšení chutí jídla. A ještě se vlastně používá k odledňování silnic. To je vlastně potom ta posypová sůl. Pak máme ještě jedlou sodu, což je vlastně hydrogen uhličitan sodný. To je vlastně NaHCO3. A ta se používá v pekařství nejčastěji jako vlastně aby to prostě bylo nadýchané to pečivo, protože když se jedlá soda vlastně zahřeje, tak se uvolní voda a oxid uhličitý a uhličitán sodný. A to vlastně, ten oxid uhličitý vlastně zapříčiní ty bublinky v tom pečivu a jeho načechranost nebo měkost. Potom máme hydroxid sodný a ten se používá nejčastěji jako čistič a já ho teda používám chemii vlastně jako redukční činidlo vlastně hydroxidů. A to je vlastně NaOH a soda na praní, to je vlastně uhličitan sodný, to je Na2CO3. To se vlastně používá, jak jsem říkal, na praní. No, teď už se jako moc nepoužívá, protože jsou všechny ty různé prací prášky a takové, ale dřív se používá celkem často, stejně jako borax. Hydroxycelí jsou vlastně takové perličky a je to silně, silně žiravá korozivní látka. Takže když si děláte pokusy, tak, nezapomeňte mít rukavice. A soda na je vlastně krystalická látka. A zajímavost je, že tento určitán sodný vlastně v každé molekul má 10 molekul vody. To znamená, že máme molekulu určitánu sodného a k ní ještě 10 molekul vody. To znamená, že v těchto krystalech je vlastně v každé molekule 10 molekul vody. A pak máme ještě dusičán sodný, který se vlastně používá nejčastěji při výrobě světlic a dýmovnic. A tady jsem si vlastně vyrobil reakcí dusičanu amonného s hydroxidem sodným, kdy vznikne dusičnan sodný a špavek a voda. A taky docela smrdí. Jako ten špavek jsem myslel. A dusičnan sodný jako většina vlastně vázaných látek sodíku je bílý krystalický brášek. Sodík se dá vlastně vyrobit elektrolýzou roztoku buď to chloridu sodného nebo hydroxidu sodného při elektrolýze chloridu sodného, to znamená, že když máme vlastně rozstavený chlorid sodný, který má teplotu tání okolo 802 stupňů Celsia, do roztoku se vlastně zavedou dvě elektrody, na jedné se zapojí plus, na druhé minus a myslím, že na minusu se vyloučí sodík a na plusu se myslím vyloučí chlor. A vlastně při elektrolýze toho hydroxidu sodného se uvolní vodík, kyslík a sodík. Taky se dá vlastně připravit reakci hydroxidu sodného s nějakým reaktivním kovem, například horčíkem nebo vápníkem, kde se vlastně vytvoří hydroxidy těchto prvků a sodík. A mám pocit, že to funguje i s hliníkem. A takhle nějak to vypadá, když sodík reaguje s vodou. Tento pokus jsem se nerozhodl udělat, protože za prvé nechci se podpálit laboratoř a za druhé sodík žádný, kovový sodík žádný nemám. A to od dobrého důvodu a to je vlastně jeho vysoká reaktivita. Jinak kovový sodík se většinou skladuje v minerálním oleji, který ho vlastně chrání před oxidací a před jaký, jakýmakoliv reakcema. A tam je vlastně chráněný a nemůže s ničím reagovat. A latinský název sodíku je vlastně natrium. A další taková zajímavost je, že sodík vlastně hoří žlutou barvou. To vám teď asi nebudu ukazovat, protože se mi teď dělat blbosti s ohněm, ale můžete si vyzkoušet sami, pokud chcete, ovšem buďte opatrní. Pokud si vlastně vezmete jedlou sodu nebo sůl a dáte ji vlastně k plameni, tak se všimnete, že to budou mít takovou žlutavou oranžovou barvu. Takže pokaždé, když uvidíte vlastně žluté ohnostroje, tak to má na, na svědomí sodík. Tak, jo, to bylo všechno k tomuto videu, doufám, že se vám líbilo. Můžete dát like, odběr nebo můžete video sdílet. A u dalšího videa o horčíku. Zase čau.